Dobrý den, posloucháte další díl podcastu It's Talk. Já jsem Hanka Šudáková a budu vás jim provázet. Mým dnešním hostem je zakladatel brněnské firmy Kentico Petr Palas. Content management systém od Kentica patří mezi špičku ve svém oboru a využívají ho desítky tisíc klientů po celém světě. Náš rozhovor natáčíme začátkem srpna 2022. A Kentico, které letos slaví svoji plnoletost, se v uplynulých týdnech objevilo v českých médiích v souvislosti s událostí, o které se tady dnes určitě budeme bavit. Po 18 letech fungování bez jakéhokoliv externího financování se Kentico podařilo narejzovat 1,5 miliardy korun od britského investičního fondu. Dneska se tak budeme s Petrem Palasem bavit nejenom o začátcích a nedávné minulosti, ale i o tom, co čeká firmu i jejího zakladatele v budoucnu. Dobrý den, Petře. Dobrý den. Já bych začala na začátku. Myslím, že to je takový přirozený místo, kde začít. Co vás vlastně jako vedlo k tomu si založit firmu a začít podnikat? V roce 2004 to ještě nebyla tady úplně standardní věc. Startupy ještě nebyly úplně něco, co by se tady běžně vydávalo. Já jsem vlastně už při studiu na fakultě informatiky na Masarykově univerzitě začal pracovat ve společnosti Moravia a v té době jsem tam dělal na vývoji několika produktů zaměřených na výváře, které jsme podávali celosvětově, a viděl jsem, že na trhu je prostor pro CMS řešení, pro content management systém, který by byl určený právě pro výváře, který by byl široce dostupný za dobrou cenu a hlavně který by vyplnil tu mezeru na trhu, kdy v té době se velmi rychle rozšiřovala platforma Microsoft.net, ale ještě na ní nebylo skoro žádné CMS řešení. Takže jsem se rozhodl v té době založit vlastní firmu a tak vzniklo Kentico. Takže to byla touha dostat ten produkt na trh, i když to třeba nepůjde pod Moraví, tak i prostě dostat pod vlastní značkou. Byla tam někdy, nebo byla tam tehdy nějaká jasná vize toho, kam by se ta firma měla posouvat, jak by měla vypadat? Bylo tam prostě něco jiného, kromě té touhy dostat ten produkt na trh? Byl tam nějaký jiný další záměr? Popravdě to bylo hodně drivované tím produktem samotným. Neměl jsem na začátku nějakou velkou vizi toho, že budu budovat velkou firmu. Naopak, když jsem začínal, tak mě hodně oslovila myšlenka micro ISV, což byl v té době nový koncept firem, které měly třeba 1 až 5 zaměstnanců a dělali relativně malé řešení, které bylo možné podporovat s takhle malým týmem. Takže to byla ta moje původní myšlenka, za kterou jsem zakládal Kentico. Na začátku jsem byl sám, ani jsem hnedka netlačil na to, abych najímal zaměstnance, neměl jsem na to prostředky, takže první rok jsem pokračoval sám, pak jsem teprve najmul první zaměstnance, což byly ta studenti, a postupně se ta firma rozrůstala tak, jak jsme potřebovali podporovat ten produkt a zákazníky. Takže víceméně k tomu růstu jsme se dostali na základě potřeby toho trhu, těch zákazníků, protože jsme zjistili, že CMS řešení je natolik komplexní produkt, že k tomu, aby jsme ho dokázali dobře podporovat pro zákazníky, tak a dodat dostatečně sofistikované řešení, tak musíme vybudovat výrazně větší tým. Čím to je, že se Kentico podařilo prorazit v oboru, který asi není úplně ani v dnešní době a tehdy, jak říkáte, moc toho ještě nebylo tady těchto systémů takhle fungujících, ale v čem vidíte ten hlavní důvod, že se Kentico prosadilo tak, jak se prosadil? Já bych řekl, že to právě bylo zaměření na ten produkt a na toho, na zákazníka, s tím, že jsme samozřejmě přišli na ten trh ve správnou chvíli se správným produktem, že jsme nějakým způsobem vyplnili poměrně velkou mezeru na trhu, protože většina řešení v té době byla buď velmi jednoduchá, anebo tam byly řešení, která byla poměrně komplexní a byla příliš drahá. A spousta zákazníků to v té době vyplňovala tady tuhle mezeru tím, že si stavěli vlastní řešení, ať už to byly třeba středně velké firmy, které tohleto dělali, anebo hodně to byly digitální agentury, které často v té době měly vlastní CMS řešení, ale uvědomovali se, že dlouhodobě s tím nebudou schopni uspět oproti standardizovaným produktům, takže postupně hledali nějaký produkt, na kterém by mohli stavět
projekty pro svoje zákazníky. Takže v tuhle chvíli my jsme vlastně přišli na trh a dá se říct, že nám zákazníci trhali ruce v té době. Kdo vám ty ruce trhal jako první? Neboli jak rychle jste se vlastně dostali k těm prvním platícím zákazníkům a jaká vlastně, jak těžká byla ta cesta se k ním dostat? Přišli jste s něčím, po čem byla evidentně poptávka, takže bych si typla, že jste to vypustili do světa a už se hlásili a platili. Zase tak úplně jednoduchý to za začátku nebylo. Ten první rok, první půl rok a rok byl poměrně náročné, protože já jsem schválně dal ten produkt na trh v době, kdy ještě nebyl dostatečně zralý na to, aby se ho vůbec někdo koupil a nasadil ho. Víceméně jsem šel takovou cestou MVP a Lean Startupu, byť v té době ještě se tomu takhle neříkalo, protože jsem věděl, že potřebuju hlavně začít co nejdřív ten produkt marketovat na tom trhu, získat povědomí o té značce a získat alespoň zájemce, kteří mi dají první feedback na ten produkt, takže tohle zafungovalo. Já jsem vlastně hnedka už asi měsíc po založení firmy vydal první verzi, kterou si sice někdo nekoupil, ale začal jsem sbírat ten feedback od zákazníků, postupně jsem ten produkt vylepšoval a viděl jsem, že se dostávám k čím dál víc serióznějším diskuzím s těmi zákazníky a nakonec to vyústilo v to, že jsme získali prvního zákazníka, což bylo shodou okolností Gibson Musical Instruments, jedna z nejslavnějších firm ve výrobě hudebních nástrojů. Dělá vám to radost, když získáte nějakou takovou jako pěknou značku nebo pěknou firmu do svého zákaznického portfolia, protože někdy to může být i tak, že nějaká firma nebo nějaký váš zákazník vůbec nemusí být známý jako v široké populaci, ale může to být pro vás skvělý zákazník, ale Gibson to prostě zní krásně. Určitě. A není to jen pro mě, hlavně je to velká motivace pro celou firmu. Vím, že zaměstnanci vždycky mají radost, že se nám podaří získat nějakou známou značku a někdy uděláme třeba menší oslavu, když získáme nějakého velkého zákazníka. Firmní kultura Kentika je, myslím si, poměrně známá, minimálně tady na Jižní Moravě, ale troufnu si říct, že i v rámci Čech patříte k těm firmám, které mají velmi pozitivní obraz mezi ať už zaměstnanci nebo potenciálními zaměstnanci. A firma je vždycky odrazem svého majitele. Byla ten růst tady, nebo ten přístup k té firemní kultuře, bylo to něco, co tam vlastně bylo od začátku a od začátku jste to vedli tím směrem, nebo vy jste to vlastně vedli jako CEO tady tímhle směrem, anebo jste se k tomu postupně časem dostali, když jste vlastně viděli, že potřebujete ty lidi tam, aby zůstali, aby byli spokojení, aby vám vydrželi a aby byli efektivní a podávali dobré výkony? Možná, když jsem zakládal tu firmu, tak jedna věc byl ten produkt a zákazníci, dělat něco užitečného, zajímavého pro zákazníky. A druhá taková motivace pro mě byla vždycky vytvořit prostředí, kde by se líbilo lidem, jako jsem já, které baví vytvářet produkty, kteří jsou kreativní, kteří možná jsou méně biznesoví, ale o to víc zaměření na ten produkt a na to, jak pomoci zákazníkům. Takže to bylo nějaký etos té firmy od začátku a já jsem měl poměrně velké štěstí, že se mi podařilo hnedka od začátku přivést, nebo přemýšlím, jak to správně říct, přivábit do té firmy spoustu lidí, kteří uvažovali podobně a díky tomu jsme od začátku měli poměrně silnou kulturu zaměřenou právě na inovaci a na zákazníky. Pojďme se dostat od toho, jak Kentico začínalo, k tomu, jak nebo vlastně čím žilo v té poslední době. Firma se teď rozděluje na dvě části, do firmy vstupuje investor, všechno jsou to vlastně poměrně velké a překotné, nebo ne překotné, ale určitě velké změny. A vy jste v několika rozhovorech dřív zmiňoval, že jste vlastně do firmy vkládal vlastní peníze, dlouho externí financování nebylo vůbec něco, co byste řešili jako možnost pro Kentico, pro jeho rozvoj. Byl ten bootstrapping záměr v té době? Byl to jako vědomý záměr, že tohle je ta cesta, jakou chcete jít a proč to tak bylo? Určitě, ono to hodně popojené s tím, co jsem tady zmiňoval, že jsme byli zaměření na
produkt a na zákazníky a míň třeba na ty finance. A takže tohleto jsme se chtěli nějakým způsobem udržet a já jsem věděl, že v okamžiku, kdy si vezmeme nějakou externí investici, tak tam budou hrát větší roli právě ty finance a případně, že ten investor dřív nebo později bude chtít exitovat, bude chtít, aby jsme tu firmu podali a to v té době nebyl můj záměr, takže jsem se tomu poměrně dlouho bránil a snažil jsem se spíš budovat dlouhodobě firmu, která bude schopná fungovat samostatně za svými prostředky. Mm-hmm. To, co se změnilo zásadně, tak je, že jsme v posledních letech vytvořili další produkt, takže dneska vlastně Kentico už mělo dva produkty pod jednou značkou. Oba dva ty produkty mají velkou příležitost pro růst na trhu. Každý z nich cílí vlastně na jiný segment zákazníků a to nás dovedlo vlastně k těm dvou věcem, jednak k té investici, aby jsme měli dostatek prostředků na to soupeřit na tom trhu, tu velkou příležitost na trhu, protože ten trh CMS řešení teďka prochází velkou obměnou a ta druhá věc, ke které to vedlo, bylo právě to rozštěpení firmy na dvě samostatné společnosti a dvě samostatné značky hlavně, tak aby jsme byli schopni dobře vysvětlit zákazníkům tu naši value proposition, proč by se nás měli vybrat pro každý produkt zvlášť, protože jsme hodně cítili, že pro některé zákazníky je to matoucí, že měli spojené třeba Kentico s tradičním DXP z mladé že Experience Platform řešením, ale už bylo těžké pak jim komunikovat, že navíc máme teďka nový produkt, který je jinak zaměřený a podobně, takže tohle byly hlavní dvě motivace. Takže spíš evoluce než revoluce. Postupným vývojem jste se dostali do téhle fáze. Přesně tak. Vzhledem k tomu, že už se vám dlouhodobě dařilo, získávali jste i různý ocenění že za vlastně top řešení tady v tom vašem segmentu, tak bych očekávala, že už se okolo vás nějací investoři i v minulosti třeba motali a určitě nějaké příležitosti tam byly. Jak se vůbec musí firma typu Kentico na to, že bude chtít investici, jak se na to musí připravovat a jak pak vypadá ten proces toho hledání? Už jste měli nejspíš nějaké nápadníky, tak jste třeba se oslovovali, nebo jak vůbec ten celý proces vypadal? Mm-hmm. Nás dlouhodobě oslovovali investoři, takže jsme měli celou řadu kontaktů ještě dřív, než jsme začali dělat fundraising, vlastně ještě mnohem dřív, než jsme vůbec začali uvažovat o té investici. My jsme dlouho nějakým způsobem buď odmítali, nebo ignorovali, nebo jsme se s nima se zdvořilostí pobavili, ale tím to skončilo. A takže v okamžiku, kdy jsme se rozhodli, že opravdu chceme udělat fundraising, tak jsme už jednak měli v záloze nějaký seznam investorů, kteří už nás znali, se kterými jsme měli kontakt a pak jsme chtěli oslovit i širší trh, mít větší přehled o tom, jaké možnosti máme. Takže jsme se vlastně najali investment bankera, což je vlastně něco jako realitní makléř pro nevolitnosti, tak člověk, který pomáhá firmám získávat investice nebo s podajem firem a vybrali jsme si vlastně londýnskou firmu Stifel, která nám pomohla nás provést celým tím procesem. Jednak nám pomohli oslovit investory, které jsme do té doby neznali a jednak nám pomohli s tím, aby jsme dokázali dobře prezentovat tu naši firmu, ten náš biznis, tak aby to bylo pochopitelné dobře pro investory, kteří třeba nemusí rozumět světu CMS, ale potřebují vidět, kdo jsme, jaké máme výsledky a hlavně, jakou máme příležitost pro další růst. Jak dlouho celý ten proces trval od těch začátků, kdy jste si řekli, že do toho chcete jít až po to finální, ten finální podpis? Celkově nám to trvalo asi rok s tím, že my jsme strávili poměrně dost času přípravou. My jsme hlavně v průběhu té přípravy museli dohnat nějaký dluh z minula, aby jsme byli dobře schopni prezentovat třeba naše finanční výsledky, protože jedna věc je dělat účetnictví
aby jsme měli účetnictví, aby jsme odváděli daně. A druhá věc je mít skutečně nastavený finanční reporting tak, jak jsou na to zvyklí investoři. Hmm. Takže to nám zabralo nějaký čas. Plus nějaký čas jsme strávili výběrem toho investment bankera plus přípravou vlastně těch materiálů. Tím, že jsme někdy dělali fundraising, tak po nás bylo hodně nových věcí, které jsme se museli naučit. Takže pro mě po naučení z toho bylo určitě, že jsme měli dřív posílit naši roli financí a zaměřit se na to, jak dělat dobře financial controlling a reporting. Čím vás vlastně oslovil britský fond Expedition Growth Capital, který s vámi šel do tady toho? Mě nás vlastně oslovili ještě snad rok předtím, než jsme začali s tím fundraisingem. A co bylo u nich zajímavé, na rozdíl od jiných investorů, bylo to, že si udělali ten svůj homework, svoji analýzu ještě dlouho předtím, než s námi začali mluvit. A že v okamžiku, kdy nás oslovili, tak hned bylo vidět, že už rozumí tomu našemu trhu, že chápou naši pozici na trhu, kdo jsou naši konkurenti, jako máme příležitost na trhu a že vidí ten potenciál, který máme. Takže to bylo asi nejdůležitější, že to nebyl univerzální investor, ale že skutečně chápali tu naši příležitost a hlavně, jak se později ukázalo, tak byly dobře sladění s tou naší vizí, jak bychom tu firmu chtěli dál rozvíjet. To byl jeden element. A druhý element byl, řekl bych, lidský nebo kulturní. Fond Expedition Growth Capital se zaměřuje na investice do firm, které už jsou nějakým způsobem rozběhlé, typicky jsou ziskové nebo blízko ziskovosti, mají silný business model a co je důležité, tak mají relativně málo nebo žádné externí financování. Takže to je jejich zaměření na tenhle typ softwarových firm a v tom jsme byli hodně sladění zase s tou jejich investiční strategií a na rozdíl od některých jiných firm, které tvrdí, že také investují do bootstrap firm, tak Expedition skutečně tohleto dělá a mají v tom velké zkušenosti. Mají za sebou několik úspěšných investic do firm podobných jako jsme my, takže jsme viděli, že dobře rozumí té dynamice bootstrap firmy. Je pravda, že když jsem se dívala na jejich portfolio, tak to vlastně vesměs byly firmy podobného ražení, jako je Kentico. Viděla jsem tam tu podobnost. Kam byste chtěli, aby tahle investice, obě dvě ty firmy, jak Kentico Experience, tak Content AI, což teď budou, předpokládám, nové názvy těch dvou ekonomických subjektů, tak kam by je to mělo dovést, vstoupit na trh a co dál? A možná začnu tím trhem. A to, k čemu dochází na tom trhu CMS řešení, je, že přichází nová generace řešení, které jsou postavené pro cloud, že jsou cloud native, což paradoxně doposud nebylo tak silné na tom našem trhu. Takže to je jeden takový hybný moment. Druhá velká změna je posunout tradičních programovacích paradigmat nebo architektur ke headless nebo API first přístupu, kdy je striktně oddělené to celé řešení a pak ta prezentační vrstva, což umožňuje vlastně ten obsah publikovat na jakékoliv platformě, třeba nejenom na webu, ale na mobilních zařízeních, v nějakém chatu, nebo třeba ve virtuální realitě, nebo na nějakém externím elektronickém tržišti. Takže tohle jsou nějaké velké změny, které teďka probíhají na tom trhu a vyžadují zásadní změnu v architektuře těch řešení, což znamená, že hráči, kteří chtějí dlouhodobě uspět, musí kompletně přepsat to řešení. Nebo přijít s novým řešením. A my jsme vlastně udělali to, že jsme přišli jednak s novým řešením pro Content AI a současně jsme v mezičase i pracovali na přepisu toho tradičního řešení Kentico Experience, které jsme právě teďka před měsícem vydali vlastně v úplně nové přepsané podobě, která už je primárně napsaná pro cloud a používá modernější architekturu. Takže
teď jsme v bodě, kdy vlastně máme oba dva produkty na startovací čáře. Oba dva mají velkou příležitost uspět v tady tomhletom rychle měnícím se trhu. Takže to, co teďka očekáváme, je, že se nám podaří navázat na ten předchozí růst a ještě ho urychlit tím, že po něj budeme mít teďka víc prostředků. Jak bude vypadat soužití tady těchto dvou firm? Jak moc si zůstanou blízké? Víceméně budou fungovat jako dvě naprosto nezávislé firmy, nechci říct úplně cizí, protože samozřejmě spousta těch osobních kontaktů v osobní rovině tam zůstane, spousta zaměstnanců mají kamarády v druhé firmě a podobně, ale jinak na té obchodní bázi budeme fungovat jako zcela nezávislé firmy, pouze se společnými spolupodílníky. Vy jste se vlastně teď dostal do situace, do jaké se dostává rodič, který v 18 letech vypouští svoje dítko do světa a už mu tak nechává jako ten vlastní osud, protože i vy sám se přesunujete z té role CEO, ve které jste celou tu dobu byl. Co dál pro Petra Palase a co se vlastně změní v tom vašem fungování ve vztahu k těmto dvou firmám? Máte pravdu, nám to vlastně symbolicky vyšlo na 18. výročí od založení firmy a pro mě to je přesně, jak říkáte, že teďka ty firmy vypouštím do světa a doufám, že jsou dobře připravené na to, aby každá z nich obstála. Každá ta firma má teďka nového CEO, což je Dominik Pinter a Bart Omlo, kteří doposud pracovali jako managing direktoři těch jednotlivých divizí. Takže já už se přesouvám spíše do takové podpůrné role z pohledu člena boardu, kdy budu pomáhat obou dvou CEOs, aby uspěli, aby se jim dařilo naplňovat tu růstovou strategii a už nebudu zapojený do toho každodenního dění ve firmě. Nebudete mít moc zbytečně moc času? Nevím, zatím to zatím tak nevidím. Zatím ne. Když jste vlastně doposavat měl tu exekutivní roli spojenou i s tou majitelskou rolí, jak se vám mezi tím dařilo třeba přepínat a jak vlastně těžký anebo naopak jednoduchý byl ten proces toho předání té exekutivní role na ty dva zmíněné nové CEOs a pro vás ponechání té majitelské role? Já bych řekl, že ten proces předání vedení firmy tak nebyl až tak těžký, hlavně my jsme na to šli nějakým způsobem postupně, jednak jsem oba dva ty CEOs znal mnoho let, takže už jsme byli dobře sladění a tím, že oba si prošli nějakým vývojem v té firmě, tak se na to postupně připravili, takže nebylo to takové, jako kdyby jsme třeba najali někoho zvenku, kdo bude mít třeba úplně jinou představu o tom, jak tu firmu vést. S čímž říkám, že by noví CEOs dělali věci úplně stejně, jako já to určitě ne. Každý z nich má nové nápady a já jsem za to rád. Takže to si myslím, že nebyl problém. Co se týče toho pohledu CEO a majitel v jedné osobě, popravdě, já jsem to nikdy neuměl moc dobře oddělovat, takže vždycky jsem byl spíš CEO a to, že jsem majitel, jsem moc neřešil a začal jsem se to uvědomovat až více teď, když jsme šli do toho fundraisingu a odštěpení a předání vedení, jaký je v tom vlastně rozdíl a jak se na tu firmu dívám jinak jako CEO, jinak jako majitel a myslím si, že právě teď z pohledu toho, že jsem majitel, tak zase můžu přinést té firmě něco úplně jiného, než co jsem přinášel, když jsem byl CEO. A úplně prakticky, protože boardy jsou něco, co začíná být velmi, řekněme, populární, ať už ve formě nějakých advisory boardů, nebo potom případně boardů ve chvíli, kdy na palubu naskakují investoři, případně nějací další spolumajitelé firmy. Jak prakticky bude board fungovat v Kentiku? My máme teď
teďka vlastně čtyřčlenný board, jsem tam já, pak ten CEO té dané firmy a potom jeden zástupce investora z Expedition Growth Capital a pak vlastně té investice, toho investičního klase zúčastnil i Tomáš Katochvíl, který dříve byl chairmanem našeho advisory boardu, takže ten s námi dál pokračuje a bude nadále vlastně členem boardu v obou firmách a ještě nyní hledáme nezávislého direktora pro board pro každou z těch firm, na kterém se zhodneme s tím investorem z Expedition Growth Capital, takže celkově budeme mít 5 členů boardu v každé firmě s tím, že ten board má především roli podpůrnou a nějakou dozorovací, tak aby hájil zájmy majitele, majitelů. A po nás to zase není teďka úplně velký skok, protože my jsme už asi před rokem a půl vytvořili advisory board a ten nám právě hodně pomohl v tom, aby jsme si nastavili jednak reporting ve firmě a jednak v tom, aby jsme se naučili, řekl bych, transparentně a strukturovaně uvažovat o strategii firmy, protože dřív tím, že já jsem například hodně intuitivní typ, tak jsem spoustu věcí měl ve své hlavě a často jsme i naráželi interně na to, že lidi mi nevěděli do hlavy a nevěděli vždycky úplně přesně, jak některé věci myslím. A tím, že jsme najednou na sebou měli ten advisory board, tak nás to donutilo víc formulovat naši strategii a zdůvodňovat, proč věříme, že je správná a víc o tom přemýšlet. Takže to byla pro nás určitě super příprava pro to, aby jsme teďka byli schopni fungovat s těmi investory a každé firmě všech velikostí bych to určitě doporučil mít nějaký board, byť nemají investory. Já jsem právě se chtěla zeptat, kdybyste měl zpětně si říct, kdyby bylo ještě bývalo bylo lepší možná začít s tím advisory boardem právě v Kentucky, tak jestli tam vidíte nějaký moment v minulosti, kdy si říkáte, tady by se nám to možná hodilo, říkáte, teď hodí se to vlastně skoro v každé fázi, vidíte tam nějaký specifický moment v čase, kdy si říkáte, kdyby tady byl advisory board, tak možná by mi bylo líp, možná by se Kentucky dařilo o něco líp, možná bych měl méně těžké spaní. To je asi těžké takhle říct, já obecně jako moc nedívám do minulosti tímhle způsobem, jako co jsem mohl dělat nebo nemohl. Vždycky člověk se snaží udělat nějaké rozhodnutí, které v daný okamžik považuje za nejlepší. Takže asi tady tím způsobem neuvažuju. Dobře. Petře, já vám přeju, aby se vám v té vaší nové roli dařilo výborně, abyste měl možná trošku víc volného času, ale ne moc. A hlavně, aby Content AI i Kentucky Experienced dál vzkvétali a dělali tady radost na Jižní Moravě třeba svým potenciálním zaměstnancům a nebo té celé řádce klientů, které po světě máme. Máte. Děkuju moc za váš čas, který jste tady s námi strávil. Já také moc děkuju a hlavně děkuju Jesu, že tady je, protože si myslím, že to je obrovská hodnota pro ekosystém v Brně, že tady máme takhle skvělou organizaci, která pomáhá jednak startupům, jednak i rozvinutějším firmám a přeju vám, ať se vám daří. Jestli ve vás dnešní Eats Talk zažehl touhu podnikat, tak mrkněte na náš web eats.cz, kde najdete vše, s čím vám Eats může být užitečný. A nezapomeňte dát Eats Talku follow, pár hvězdiček k dobru ve svých podcastových aplikacích a dát o něm vědět svým známým. Děkujeme. Naslyšenou a u dalšího povídání nejen o podnikání se těší Hanka Šudáková.